čem by měl být filmový zpravodaj pro vás, nejmladší diváky? No třeba o hrách, o hračkách a vůbec o věcech na hraní. Tak, až jsem v tom, ať prý si to taky uvádím. Dobře, začínám v hračkářském oddělení obchodního domu. Na první pohled to totiž vypadá, že je hraček až skoro moc, jenže se pořád opakujou. Po pár narozeninách a Vánocích už nevíte, co si přát. To chce se podívat do továren, kde tyhle hračky dělají. Tam mají určitě schovaný nějaký překvapení. U filmu stačí si přání jen pomyslet a už jsem ve směru Praha. Umělá hmota na hračky se ve strojích nejdříve rozstaví a potom ve zvláštních formách rysuje. Ve směru Praha mají celou výstavní síň ze svých hraček. A měli tu pěknou věc. Hračky, s kterými si hráli máma a táta. Škoda, že jich bylo tak málo. Ale v muzeu jich prý je víc. A tak jsem se vydal do Umělecko-průmyslového muzea v Praze. Já jsem byl ve směru Praha, kdy jsem viděla různé staré hračky. Rád bych viděl ještě jiné. Tě mohu nějaké ukázat, víš, ale s těma, který by si hrál tvůj tatínek a maminka, těch tu moc nemáme, ty se tady nezbírali. My sbíráme hlavně hračky starší. Bohužel nemáme u nás v republice vůbec žádné samostatné muzeum hračky, kde bys je viděl všechny pěkně pohromadě. Ale jistě si dovedeš představit, že hračky měly děti vždycky. Pračlověčátka si nejspíš hrála s nějakou kostičkou a s kamínky. A tak, jak se doba vyvíjela, vyvíjely se i jejich hračky. Byly postupně jistě složitější a složitější. Základním prvkem ve hře byla pro děti taková příprava na život. Holčičky si hrály hlavně na vaření a s panenkami, šili jim šatičky, vařili jídla. A kluci ty zase se připravovali na své hlavní poslání. To byl hlavně muž, velitel a válečník. Materiál používaný na výrobu hraček se měnil také podle technických možností doby. I panenky prodělaly v tomhle svůj vývoj. Ze začátku byly dřevěné, řezané, pak se dělaly z porcelánu, z vosku, později i z prvních umělých hmot a přírodnin. A nakonec se tak stejně dělají ještě dneska, jak uvidíš v kterékoliv továrně na výrobu hraček, jako je třeba Hamerov Příbram. Jak je ve filmu zvykem, hop, a jsem v Hamerov Příbram. Já jsem nikdy o panenky nestál a tak mě překvapilo, že dneska umějí říkat básničky. Mě by strašně zajímalo, čím taková panenka mluví. Panence je uložený mluvící stroje, do kterého se dává gramodeska, vloží se tam monočlánek a tím panenka se zavře a tak mluví. A kdo namluvil tuhle desku? Tu desku namluvila Atka Janoušková a ty desky se vyrábějí v Loděnicích u Berouna. Ve vedlejší dílně zase dělají věci špiše. Já tady šiju verluby. Jo, jsou takový bílý, z modrýho vonekanu. Takhle se tam přidají ploutve. Tady mám připravenou hlavu, na kterou našiju ten čumáček. No a takhle to nasadím do toho a bude hotová. Má nějaké jméno? Tak tu nevím, jak se teda bude jmenovat. Tam, kde dělají autodráhy, si musí všichni hrát. I členové filmového štábu. Kohinorce trhlé sviny si hrajou návštěvy. A pak jedna paní, která u docela pěkný poschodilý autodráhy zkouší jednotlivé podvozky a podle rychlosti je řadí k sobě. To proto, aby v jedné krabici nebyly různě rychlý auta. Jednotlivá auta a části autodráhy se skládají z hrozně věcí. Spolu
společenské hry zase vymýšlí v Tofě Semily. Každý se může napsat a navrhnout nějakou hru. A když je dobrá, tak ji vyberou a zpracují. A co tady vymýšlíte vy? Já teď dělám dřevěnou stavebnici. Něco podobného. Podívej se, jako mám tady. To je dřevěná stavebnice z krásného dřeva. A ozdobená je takovýma obrázkama, sítotiskem se to dělá. A já teď musím udělat něco úplně jiného, víš. A tady si to zkouším. A aby to bylo něco jiného, tak to musím teprve vymyslet. A zatím s tím mám dost starostí. Nevím, jestli to udělám jako nějaké hospodářství, anebo tady jsem zkoušela, podívej se. Třeba jako les. A bude to třeba o Budulínkovi, jako pohádky, víš? A hry s počítačem tady nemáte? To nemáme, to musíš někam jinam. Počítač by byl pro mě. Brácha chce traktor na vysílačku. Myslím vás, já jsem tady nakreslil traktor. Mohl by se podle toho vyrábět? Tak podle tohoto výkresu by se to vyrábět nedalo. Výrobě takového traktoru předchází dokonalá technická příprava, kde konstruktér musí nakreslit dokonalou výkresovou dokumentaci. Já ti podobný traktor ukážu, který jsme již zavedli do výroby. Hračka musí splňovat svoje poslání, to znamená, musí mít všechna hlediska, pedagogická, výtvarná, technická, dítě tím musí přibližovat skutečný svět a podle toho pochopitelně se snažíme hračky vyrábět a vyvíjet. Tak musíme je vyzkoušet, aby dobře uhýbali doleva a doprava a jestli si to zkusit, si to půjčím. Byli tam na mě hrozně hodný. Ani se neměl odvahu se zeptat, kdy budou traktory na vysílačku. Zadu a druhé jede dopředu a volantem to řídíš, no a to je celý. A když jede dobře, tak ho tadyhle paní vedle zabalí potom, víš? A nejlepší věc nakonec. V tomhle malém domku pod Vyšehradem se hrají hry, po jakých moje srdce touží. Konečně jsem mezi hrama s počítačem. Co vy tady hrajete? My jsme tady Karla naučili, aby nakreslil hvězdu. Aby Karel tu hvězdu nezapomněl, když ho vyndáme ze zásuvky, protože Karel všecko zapomene, když vyndáme ze zásuvky. Pamatuje si jenom základní slova. Tak si pustím MG záznam a na magnetovou pásku se to potom všecko přehraje s počítačem. A když chceme, aby to asi si Karel zpátky pamatoval, tak pustíme MG čtení. Kde je to Karel? Karel je malý robot, který vykonává naše příkazy. Martine, co tady učíš Karel ty? Tak já se snažím, aby Karel obcházel město do kolečka, u každé zdi udělal levou bok a do nekonečna to jako obcházel zdi. Dále se tady Karel může naučit postavit město, postavit různé obrazce, pokládání značek. Dále může sbírat značky, můžeme si zde postavit i město, které má Karel procházet. Jak dlouho to trvá, než se takové město postaví tím Karlem? Tak město je celkem rychle se dá postavit, protože už je zabudovaný jako program, ale některé příkazy, jako třeba postavit dům, to už trvá déle. Musím říct, že to tady bylo senzační. Tyhle hry vám všem vřele doporučuju. Robot Karel umí totiž nejen udělat hvězdu, ale také mnoho jiných, ještě zábavnějších věcí ho můžete naučit. A o čem by měl být náš filmový zpravodaj pro mladé diváky příště? Já si myslím, že příští film by měl být o dětských filmech a o těch, co ho dělají. Příště se tedy podíváme za tvůrci dětských filmů. A potom zase někam jinam. Kam? To mohou určit i děti z jiných škol, než je tahle. Napište nám svá přání. Naše adresa je